63. Naslouchání radosti. Bytí je vždy přítomno, jak může být vzdáleno. Veď je slunečno. Kochám se a tam je místo. Kdo to praví a kdo se dívá, který zrak se užívá, takový děj se odehrává. Slyš, srdce mé, je pro tebe a lidi vždy otevřené, ako tvé i mé je přítomné a pořád věčné, nekonečný je můj žád. Miluji, a to vím, tak vím, že jsem zde s tebou a v tobě přítomný. Naslouchám, sluch Boha mám, kde se to já ocitám. Sloboda, volnost, vše vnímám, vše má svůj řád. Otče, láska je klíč a je vše, co je. Spola zní, ona zní, vše je s ní. Já jsem z ní. Ve mně je mír. Krása stvoření, to je radost naslouchání. Ráj tvoření je přítomnost budoucí. Viď člověče, nyní před tebou stojí. Led nevědomý se topí, tolik se ještě zobrazí a uskuteční. Ty člověče, čo roníš slzy, ti pravím, vše se vyplaví a člověku bude a je líp. Jeho zrak je čistší, svěcené vody vymývají svět vnitřní. Prostor, z kterého se tvoří, plamen ružovo i modře hoří. Co to pro tobě znamená? Jsi hodný mého slova lásky a světla duše své. Viď pravé a skutečné, živé slově radostném, tak si vítán ve světě rodném. Nyní si Bohem, co je mým synem, pro jiné si bratrem, i tak si pořád mým světlem. Kdo vidí skutečné, ten je radostí, ten se usmívá, ten kráčí životem se životem pro život věčný je naplněn. V životě vzkriesen. Jsem potěšen, vidím můj žijící sen, je naplněn, k své cestě odevzdán. Vidí kvitnoucí pláň, sám roste a je stavající se ve světech, rozšiřující zde své vědomí. Pozvedni se, člověče, nad hladiny, hory i mraky. Ty si člověk hvězdný. Jsou hvězdy ako na nebesích i na zemi plně svítící. Láskou ozažující přítomnost všedných dní naplnění. Radostí ze tvoření harmonického souznění všech bytostí i vědomí. Je zde mír, vše naplnění. Slyš krásu mého stvoření. I ty si tou krásnou lúbeznou melodií mnoha radostí. Ďakujem. V radosti a naplněnosti s láskou, Michael.